V rámci snahy zachovat si dominanci, o níž by teď mohli přijít, západní elity sáhly po popření samotných principů tržní ekonomiky, o nichž na druhou stranu tak rádi veřejně hovoří. Když se tvořil systém globalizace, takzvané, rádo se zdůrazňovalo, že všichni mají mít stejné podmínky, všem musí být zajištěny takové stejné podmínky, hranice musí být otevřeny. Toho nebude, prý, aby se zavírali. Proč? Protože to protiřečí myšlence světového rozvoje. Jakmile se však vynořili konkurenti, pak se tyto, jak lusknutím prstu, respektive ty hranice, začaly pěkně uzavírat. Toť vše, tady máte veškeré, prosím, ty principy. Dneska to posunuli dokonce ještě o kus dál, když představili princip vlastní versus cizí, jak to funguje u vojenských letadel. Kdo je cizí, toho třeba pěkně oškubat a nechat jej s obrácenými kapsami. Jeho aktiva společnosti firmy, jak vidno, lze zablokovat, uzurpovat a dokonce subverzivní činností vyřadit ze hry na vlas stejně, jak to bylo se severními potoky Nord Streamy. Právě tak to dnes vypadá konkurenční boj ve světě. O němž se říká, o němi elitami, že je založen na pravidlech. Kdo by však takováto pravidla chtěl, svět nastoupil cestu kardinálních změn a závažných zkoušek, což se týká nejen selektivní společnosti, ale celých států a světových regionů. Máme tu takové země, nehledíc na ni žádné tlaky, či zubů, skřípání, bouchání do stolu, či řekněme tichou poštu. Máme zde lidi, lídry zemí, zemí s potenciálem, kteří takovému tlaku nepodléhají a namísto toho se řídí svými vlastními národními zájmy. Zapadí do tohoto modelu, který pro rozvoj nabízíme my. My sami jsme důkazem toho, že dokážeme odpovědět i na ty nejsložitější výzvy.